Dobrý den, vítejte zde na výstavě Agritechnika v německém Hanoveru. Dovolte, abych vás přivítal v hale 12 na stánku Sky Agriculture. Možná se ptáte, proč zrovna zde. AgriCS se letošním rokem stává výhradním dovozcem této značky zemědělské techniky do České republiky. Tímto výrobcem rozšiřujeme své portfolio tak, že reagujeme na nynější požadavky českého, slovenského, ale i maďarského zemědělství. A je to z toho důvodu, že Sky Agriculture je vizionářská firma, která se dívá do budoucnosti, vyrábí nové stroje, nové patenty a novou technologii, kterou se nynější svět ubírá. Není to jenom o železu nebo stroji. Značka Sky Agriculture vlastní farmu, na které testuje veškeré svoje stroje, ale také technologii. Tato farma už od roku 2003 se zabývá regenerativním zemědělstvím a od roku 2017 provozuje toto regenerativní zemědělství v ekologické formě. Jak jsem říkal, značka Sky se nezabývá pouze technikou, ale také agronomí. Z tohoto důvodu ve svém týmu má několik agronomů a agronomek, kteří se starají, aby tyto stroje byly kombinovány s optimální agrotechnologií, která je hodně důležitá k úspěšnému hospodaření. Jak můžete vidět za mnou na stánku, je zde k vidění několik typů meziplodin a jak vypadá jejich nadzemní a podzemní část, do jaké hloubky koření, při jakém výsevu. Pro návštěvníky je zde připraven tento box se 14 komponentní směskou meziplodin, kterou si můžou odnést domů. Některým z vás možná není značka Sky Agriculture povědoma. Opak však může být pravdou. Značka Sky Agriculture spadá do skupiny Burel Agro, pod kterou v minulosti spadala i skupina Sulky, která je v Česku distribuována již 25 či 30 let, nebo značka Prolo. Od letošního roku došlo ke sloučení těchto tří značek pod jednu, a to pod Sky Agriculture. Proto také přišla firma Sky Agriculture s novou barevnou paletou, a to, jak můžete vidět, bílo-šedou kombinací, která se hodí za každý traktor. Na našem stánku jsou k vidění nesená rozmetadla minerálních hnojiv, které mají přesné mapování dopadu hnojiv na půdu, nebo systém Speed Control, který reaguje na pojezdovou rychlost tak, aby bylo dodrženo rovnoměrné rozložení hnojiva v celém záběru pracovní šíře. Dále na našem stánku k vidění stroj pro mechanické odstranění plevele z pozemků bez použití herbicidu, a to stroj Metis PCS. Nebo také zde můžete vidět secí stroj s rotačními brány pro předsetivou přípravu. Tyto rotační brány můžou být nahrazeny i diskovou přípravou v případě potřeby. Můžeme pokračovat dál naším stánkem. Dalším zástupcem je tažené rozmetadlo XT240. Tyto tažená rozmetadla lze použít v aplikaci minerálních hnojiv, granulí nebo například vápna po přidělání aplikačních ramen k optimalizaci pH vašeho pozemku. Dalším strojem na stánku je diskový podmítač Metis HDS pro rychlou a levnou podmítku po sklizni. A ze zástupců klasických secích strojů se zde nachází Maxi Drill. Jedná se o klasický secí stroj s diskovou přípravou. Co ovšem dělá unikátním, jsou jeho zásobníky. A ty má rovnou 4. Využívá je k setí více komponentních směsek nebo setí hlavní plodiny s pomocnou plodinou se současným hnojením. Kromě této vlastnosti má tato secí mašina i rozdělovací hlavy s vlastností eDrive. Co nám vlastnost eDrive umožňuje, je setí různých plodin na přeskáčku, takzvaně obřádek. Klíčovou vlastností secího stroje je i to, že osivo a hnojivo je distribuována rozdílnými semenovody a je možnost ukládat ho do různých houb. Se secími stroji jsme ještě neskončili, pojďte za mnou. Pro náročné uživatele zde máme 6-metrovou sklopnou verzi rotačních bran se secí lištou a čelním zásobníkem. A jako zlatý hřeb zde máme Nautilovou secí mašinu Easy Drill. Nautil secí stroj slouží k zakládání porostů do nespracované půdy či rovnou do meziplodin. Jeho výhoda je úspora času, nákladu, ale také emisí CO2 do ovzduší. Nenechte se zmást jeho rozměrama. Jedná se sice jenom o 3-metrovou verzi,
ale značka Sky ho vyrábí až do 8 metrů. Věřím, že toto rychlé zasvěcení do značky Sky vám dalo základní povědomí o této značce a těším se na vás všechny, kdo sem zavítají.